Vítám vás u představení dalšího plavce měsíce. Tím se za duben roku 2016 stává náš výborný sprinter Honza Bucha. Děkuji. Gratuluju, Honzo. Ano. Honza si to zasloužil především za svý výsledky na 50 a 100 metrů kraul v Pardubicích, kde 50 zvládnul za 26,2, zlepšení skoro o vteřinu, a na dlouhém bazénu. Ano. A poprvé zaplaval na závodech 100 kraula pod minutu. No. Honzo? Musím tě ukázat, bylo to po druhý. Po druhý, dobře. Poprvé to bylo v Plzni, ale bylo to taky blízko. Tak čím si myslíš, že to je takový docela razantní zlepšení během jednoho měsíce? No tak řekl bych, že asi víc plavu momentálně, že se připravuji s dorostlými a dospělýma občas. A myslím si, že jsem trochu měnil cvičení jako koncepci suché přípravy a tím to možná taky je. Ty jsi trenérem suché přípravy a nikdy jsme tady nikoho takového neměli. A já se zeptám, co na to říkáš od té doby, jako co jsi přišel, a jestli tam cítíš nějaké zlepšení za těch pár měsíců, jak jsi byl překvapený, jak cvičej, když jsi sem přišel? A když jsem přišel, tak to bylo, jako když jsem na ně koukal, to bylo šílený, nezpevnění těla, vůbec nic, což plavec musí mít, to je základ zpevněného těla. Docela od začátku jsme s tím bojovali, hlavně jsem dělal rozcvičku jejich třeba i na závodech a takhle, tak to bylo chabý. Vůbec žádný zahřátí, žádný protažení svalstva, vůbec nic. Neviděli, jak se mají připravit, tak jsem se snažil to nějak napravit. Samozřejmě z začátku to bylo pro ty plavce trochu horší, protože jsem se snažil trochu intenzivnější tréninky, jak na zpevnění těla, tak na kliky, samozřejmě cviky s vlastní váhou. A nyní už je to teda lepší, jak u mladších, tak u starších plavců, kde to zlepšení je tam razantní. Dám příklady třeba Tančančík, ten v začátku skoro neudělal ani klik, ale momentálně je tam na ty suchý jeden z nejlepších tam. Tělo má zpevnění, kliky, dělá všechno, takže můžeme už dělat už nějaký ty balanční cvičení. Samozřejmě u těch dětí nebudeme žádný posilování, ale bude to cviky s vlastní váhou, a to je dorostvo dospělý. To rozstřídíme teď, dohodli jsme si na koncepci s Honzou Muzikantem, kde rozdělíme sprintery a vytrvalce a sprinteři pojedou spíš nějaký dynamické cviky a na zvýšení síly, a vytrvalci pojedou spíš zase s vlastní váhou. Od jakého věku si myslíš, že by se to mělo takhle rozstříďovat? Od takového věku, tak už může se už asi od té puberty, no, 15 a vejš bych řekl. Tam už se to může dělit, těch pod 15 let bych to ještě nedělil, tam bych to nechal pořád stejný. Ale i u ty děti můžou začít dynamické cvičení, jako třeba dřepy s výskokem, kliky s tlesknutím a tak dále. Jelikož tu dynamiku potřebou, jak třeba na start, to jsem třeba koukal, hodně tragický, a to samý u těch sportů, to potřebou. Jasně. A máš nějakou představu, jak by si chtěl ještě zlepšit tu suchou přípravu, nebo tam bylo špatně, že jsem vlastně začal tu suchou přípravu víc pozdě, takže tam jsme museli všechno natlačit na začátku, aby si na to zvykli a takhle, aby jsme potom mohli, dá se říct, blbnout nebo ukázat nový cviky, nebo už ty posilovací cviky pro se dospělí až teďkon, takže jsem se to snažil udělat nějak rychleji. A teďkon, až teda budeme, jakoby, dá se říct, ladit. U těch dětí je to samé, teďkon mají spíš takový to volnější, sice z začátku tam mají to zahřátí, zase zpevňovací cvičení, 1-2 kováče, ale potom už zase nějaký ty soutěže nebo nějaký cviky s medicínbálem a takhle. Takže bych řekl, takže až od začátku sezóny dáme to zase trochu na soustředění, trochu tvrdší, a potom zase to už se dá úplně jinak pracovat, potom na suchý přípravě tady bazén. Dobře. A ty jedeš za pár týdnů na mistrovství Evropy veteránů. O Masters veteránů ještě ne. Jaký máš cíle? No tak cíle zaplatit si co nejlepší čas každopádně. A co jsem koukal na minulé výsledky, tak asi na umístění o tom nemůžeme vůbec ani diskutovat. Protože tam jedou fakt jako klasický reprezentanti, tam jezdou, a asi co nejlepší čas zaplavat. Možná takový ten menší. S jakýma budeš spokojený? No tak kdybych dal 50 po 26 a níž, tak bych byl velmi spokojený. No. Dobře. Tak jo, Honzo, budeme ti držet palce. Ještě jednou gratulujeme. Děkuju. Plavci měsíce k prestižnímu ocenění, a o suchý přípravě ještě tak si povíme někdy v jiném videu. Dobře, díky.